Tam jedeš. Počkej. Velikonoční kolečko. No. Tak, vážení a milí. Velikonoční pondělí. Tady pouhá, má nalaskované rýže. I to jde i do kopce. A je pod zpátky, no. No to je frajeřina. Sem tam sníh je, sem tam sníh není. Tak ne, poutneme po okolí. No. Oni to mají otevřené. Mají otevřené ten bufet. Mají. Zvlášť taková. Dobrý. Dobrý, nebo dostaneš v poledne tě vymáchám někde ve vodě a ve sněhu. Fuj tady. No, si tady.